Dnešní utkání právě začíná, takže trenér Petr Čoval má nyní slovo. Dobrý večer, takže naše porážka je zasloužená, vstoupili jsme do toho zápasu pojácně, čímž jsme si nechali dát, myslím si, velmi laciný gól. Pro nás se utkání zlomilo na začátku druhého poločasu, kdy jsme naši velkou šanci nevyužili a po té krátké přestávce jsme dostali druhý gól. A potom už bylo za stavu 2-0 víceméně po zápasu rozhodnuto. Je to další zápas, kdy jsme venku nevstřelili gól, udělali jsme několik chyb v obraně a Slavia nás za to potrestala. Tak, to první hodnocení tedy proběhlo, prostor na vaše otázky je nyní, takže prosím, ptejte se. Velká už první den, jak moc jste se bál, že to utkání se nedohraje? Já jsem se nebál, já jsem si myslel, že ty utkání by se měly dohrávat. Jasně, ale tady k tomu asi bylo zatím nejblíž, že 10 minut se nehrálo. Mě to mrzí, že se takhle přerušuje zápas. Co já tomu mám říct? Si myslím, že by se to nemělo přerušit. Taky další otázka? Petra Víče, takže myslíte, že by se to mělo přerušovat třeba při nějakých násilnostech na stadionu nebo nějakých velkých... Já tohle to nedokážu posoudit, jako z mého hlediska jako trenéra, když se ptám, já nejsou ten, který dělá legislativu, nebo ani mě to nepřísluší. Já si myslím, že to přerušení fotbalu neprospěje prostě. Se to dneska neprospělo nám, to vůbec nechci řešit, ale prostě celkově máte přestávku, chvilku hrajete, znovu máte 10 minut, prostě je to těžké. No. Ale to není žádný důvod, že jsme prohráli, jenom říkám, že by se měl hrát fotbal. Dobře, tak další otázka, prosím, pan Ojman. Čím si myslíte, to je rozdíl výsledků doma, venku jste? Dneska jsme měli některé změny sestavy, takže to ještě dokážu pochopit, když někdo hraje první zápas tady v České lize pod dlouhým zranění, že udělá chybu, ale nám se to opakuje, nám se dostávají doma, když začátky zápasu doma to stihneme, jsme to stihli ve dvou zápasech otočit, ale venku prostě ty šance řešíme ne v takovým klidu, nebo nevím, no, opakuje se to, bylo to v Teplicích, bylo to dneska. Takový obrovský šance, jaký měl třeba Pilík, by se v lize měli proměnit, si myslím. Takže je to o práci a s tím musíme zlepšit ty venkovní zápasy, to rozhodně. Moc nepříjemná je ta nesta prohra, vzhledem na to, že Slavia je vlastně konkurent bojů tu záchranu. Každá prohra je složitá tady v tom konci ligy. Pro nás je to o to horší, že si myslím, že jsme to Slavii hodně naší hrou usnadnili. Ještě nějaký dotaz na trenéra Petra Čuhela? Nikoho nevidím, takže děkuji vám za dotazy a děkuji hlavně Petrovi Čuhelovi za odpovědi.